Tohle je Funline. Tahle lajna je speciálně vyvinutá pro děti. Jak vidíte, tenhle ten potisk je protiskluzový. No, nenechte se zmást, určitě ta lajna je vhodná i pro chůzi pro dospělé, unese to každýho. No, součástí balení je velká ráčna, která pomůže napnout slacklineu podle vaší potřeby. Popruh má 15 metrů a osobně bych ji doporučil do každé domácnosti, kde jsou děti.